Fotbal Praha. Podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Mám tady Katku Svitkovou, fotbalistku Slavie Praha. Děkuji, že jsi přijela pozvání. Já děkuji za pozvání. Na rovinu. A začnu úplně tím nejčerstvějším, jak se po tomhle víkendu, kdy vám nevyšlo derby se Spartou, máš? No. Jak asi jinak, nebo jako samozřejmě ty pocity nejsou dobré. Museli jsme se to, dneska jsme si to rozebírali na videu, není to příjemné se na to dívat, ale to je prostě realita, bohužel jsme to nezvládli, hlavně z naší strany, jako de facto každý ten gol jsme jim dali a tak jako těžko budeš vyhrávat derby, no. To znamená, že třeba po zápase trenér to ještě nehodnotí, nebo nějaký emoce ještě jsou po zápase, bavíte se o tom? No, tam se bavíme v emocích, ale pak jako trošku později si to potom rozebereme trošku jako normálněji, s chladnou hlavou, byť jako je to furt čerstvé. No, když jdete ze hřiště, skóre víme, nebudu teda říkat, že tady že nedělám horší náladu, tak co probíhá pak třeba ještě, když jdete ze hřiště, nebo podáte si ruce, předpokládám, ať je to jakkoliv, a pak v kabině? No, v kabině si prostě řekneme ty zásadní chyby, když se prohraje zápas, naopak samozřejmě slavíme, když se vyhraje, takže to je takový prostě plný emocí a potom většinou máme po zápase volno, tak to vstřebáme každá sama a pak další den máme po zápasový trénink, tak tam to rozebereme mezi sebou a pak většinou ten další den nebo ještě den potom, ještě to rozebíráme s trenéry ve videu. A jako umíte si zhradávat mezi sebou, jako, nebo spíš to jako snažíte se nějakou konstruktivní kritikou jít? No, spíš to konstruktivní kritikou, já bych asi to trošku viděla, že bychom si to měli říct trošku víc přímo, ale na druhou stranu jsme ženský, tak si myslím, že asi ne každá by to potom vydejchala a hlavně jsme hrozně vztahovačné a pamatujeme si to, takže asi ono by to moc nešlo. No, jaká ty teda konkrétně seš, teda jak vnímáš, jako, nebo jak vstřebáváš takovou porážku na hřišti a potom i po ní? No, v životě jsem takhle neprohrála, takže jako na české lize za Slavy, takže opravdu je to kruté. Ale jak říkám, no, všechny góly jsme si dali sami, takže po hrubých chybách, takže na druhou stranu jako aspoň to pozitivum je to, že nás Sparta úplně nepřehrála, takže uvidíme, jak to bude do dalších derby, ale víme to moc dobře, že to úplně není ono. Samozřejmě máme spoustu nových hráček, novýho trenéra, tak si to sedá, musíme tomu dát čas. Je jasný, že to nepůjde hned, ale je tam to zklamání. A v kabině třeba o poločase seš taková, spíš to máš v sobě a přemýšlíš, co udělat líp, nebo burcuješ tu kabinu? No a spíš se soustředím sama na sebe, abych pak jako pomohla týmu na hřišti, než že bych jako v kabině něco říkala, ale občas se snažím něco říct, ale nemám to úplně, no, tak v sobě, že bych tam něco říkala, protože já to vidím tak, jak to je a pokud hrajeme na hovno, tak úplně moc nejsem ten typ člověka, co by jako furt říkal, nevadí, mi to prostě sere. Rozumím. Byla to horší porážka, než třeba vypadnutí teda s Galatasarem před Ligy mistrů? Ani nevím, co bylo horší, tak na stejno, vlastně jsme dostali těžkou ťavku a musíme se sbírat ze dna, na druhou stranu už se to stalo jednou před 4 lety Slávy, takže a taky se z toho zvedla pak 3 roky byla neporazitelná, no, takže musíme si z toho vzít to pozitivum a vědět, že se dá zvednout, to je tak jediný. No. A tohle si třeba řeknete přesně v té kabině, že jako tohle může být zase ten bod, jako kdy to začne? No, taky, jako samozřejmě spíš to tam do negativna, protože si řekneme tu realitu, jaké to je, na čem je třeba zapracovat, ale na druhou stranu máme problémy s věcmi, které už nás trápí další dobu a furt nejsme schopné to jako přenést těch tréninků do zápasu a pak se to jako furt točí dokola. U chlapů, když je Sparta Slavia, tak tam totální tlak na ty hráče po takovémhle derby byl dvojnásobný. Vnímáš ho třeba stejně i takhle, protože Slavia je klub, který obhajuje titul a byl tady v posledních letech nejúspěšnější, že ten tlak je na vás i z veřejnosti, nebo spíš se tlačíte sami na sebe? A tím, že najednou ten ženský fotbal docela jde nahoru a je to v televizi, je to víc vidět na internetu, tak samozřejmě i ty lidé najednou se o to více zajímají, je více těch komentářů a jak to bývá, tak když se nedaří, tak najednou víc lidí, co to komentuje, než když se daří, takže si to teďka vypijeme docela fakt jako hodně.
Zaznamenala si třeba nějakou změnu tím, že vlastně majitel Slávy vlastně trošku víc teď mluví o těch ženách, má tam asi manželku, která se do toho angažuje, jeli s váma i myslím do Istanbulu, tak vnímáš i v tom letu změnu, jakože se o vás víc mluví i napříč Slávy? Ano, mluví se, vnímáme to, samozřejmě to není úplně ideální, ale bohužel tak to je a my, nám nic jeho nezbývá, než tvrdě pracovat a snažit se to zase změnit. Na druhou stranu ten tlak možná ukazuje, jak ty říkáš, že o tom ženském fotbale se víc mluví a to je možná to, co vlastně kam směřujete, ne? Možná i ty jako jedna z těch ambasadorek ženského fotbalu, možná je to ten cíl, ne? Protože pak zase se bavíme o lepších penězích a tak dále. No tak tam my hlavně se snažíme i jako ty hlavní podmínky, což kdo viděl to derby, tak nejsou. Jako hrát na takovéhle hřišti, to je ostuda a i to samozřejmě taky trošku ovlivnilo ten zápas. Není to, prostě to se nehodí na první ligu žen a tohle by se mělo hlavně řešit a o tom my tady bojujeme, aby jsme měli lepší podmínky, co se týče na trénování, to zázemí v tom klubu a zároveň potom, kde se můžou dát hrát zápasy. Takže nemáme pořádný stadiony, nikdo nemá vlastní stadion, kde by se mohlo hrát, tak to není úplně ideální. My teďka máme aspoň ty Horní Měcholupy, tak na kterém si myslím, že máme hodně slušný hřiště a Slávě se do toho opravdu snaží investovat. Teď nám staví novou umělku, ve které můžeme potom trénovat přes zimu. Tak, taky v Měcholupech, jo? Taky v Měcholupech, takže vlastně to budeme všechno na jednom místě, ale bohužel je v menších rozměru, takže na ní se pak nebude dát hrát ty mistráky přes zimu. A to je vedle té trávy? Ano. Pořád, jako když se předělává. Přesně tak, ale bude položena nová, úplně komplet. No a když jedete takhle na venkovní zápas, třeba na Slovácko a podobně, tak jako víte už dopředu, na jakém stadionu budete hrát, že u chlapů je to jasný, ty hrajou na tom hlavním, tak vy třeba jako může se stát, že přijedete na Slovácko a oni nejednou hale, ale hrajete na vedlejším, nebo to víte dopředu? To se ví dopředu. Já nevím, jak moc dopředu to je, ale samozřejmě víme, kde se bude hrát, jestli se bude hrát teda na hlavním, nebo to je zrovna Slovácko, tam občas nechává hrát holky na hlavním stadionu, ale taky mají naprosto šílené hřiště, na kterém se hraje většina těch domácích zápasů, loni jsme hráli na něm a nedá se na tom hrát fotbal, je to strašně drnité, teďka jsme hráli s Prahou, FC Praha a tam bylo taky naprosto příšelné hřiště a je to pak těžké pro nás jako kombinační tým na tom se snažit hrát fotbal. My se tady fakt jako snažíme nějak někam dostávat ten ženský fotbal, ale ty finance na to nejsou, aby se někdo pronajal hřiště, protože to je v řádu stovek tisíc a na to nemají ten kluby. Dá se k tomu nějak přistoupit i v tréninku, protože asi v těch klubech máte dobrý podmínky, takže trénujete na dobrým povrchu, ale venkovní zápasy častokrát jsou na takovém. Tak vám to najednou skáče a není to úplně. Dá se tomu způsobem na tom tréninku, nebo řešíte to třeba, že byste vůbec? To prostě nejde, to nemáš jak nasimulovat, to prostě se s tím musíš smířit, musíš vědět, že si budeš muset dát jako navíc dotek a samozřejmě to potom tě ovlivňuje, jak ty hraješ a celkově jako není to úplně příjemné, ale zase na druhou stranu samozřejmě ty podmínky jsou pro oba dva týmy stejný, takže. No ale píte na těch principech jako stejně, i když víte, že na tom hřiště to tolik nebude hrát, jakože tam budete muset hrát třeba jednodušejc, jako, nebo lpíte na nějaký principy, který prostě chcete za každou cenu dodržet? Záleží, snažíme se samozřejmě trošku tomu přizpůsobit tu hru, protože pořád chceme vyhrát, teďka budeme samozřejmě potřeba dát co nejvíc gólů, aby jsme to dotáhli, to manko, ale zároveň pořád se snažíme držet nějakou tu tvář, něco, co po nás trenér chce, ale to je přesně to, že po nás chce docela nové věci a my si musíme sednout, máme i docela dost hráček v kádru, takže si to všechno potřebuje pořádně nějak jako to kliknout. Podcast Fotbal Praha. Vrátíme se úplně na začátek. Jak vůbec jsi začala s fotbalem, jestli si vzpomeneš třeba na svůj první trénink? Co jo, já si vybavuju, jak jsme jeli na ten trénink, že mi vlastně nevlastní táta vzal na první trénink a jeli jsme v autě a byla jsem taková hrozně natěšená. V tu dobu jsem měla zrovna narozeniny, bylo mi přesně 7 let, takže to je taková jakoby vzpomínka, že tam jedeme a že jsem zvědavá, jestli mi to bude bavit nebo ne, ale pak si spíš vybavuju ty další, ale jako ten úplně první. To byl nápad tehdy? Jeho právě, protože já jsem do všeho od malinka kopala, hlavně jsem měla nejradši míč, jedno teda jakej, ale prostě aby to byl míč, to byl můj nejlepší dárek, který jsem mohla mít pod stromečkem a ten moment, jako on věděl, že jsou nějaký holky v Plzni, tak si to zkusím a uvidíme, jestli u toho vydržím a vydržela jsem. A ty jsi přímo z Plzni, jestli bydala v Plzni v té době? Ano, přesně tak. Takže to byl ten Rapid, myslím, že se někde si SK Rapid Plzeň. A pak jsi to dostal pod Viktorku. Přesně tak, asi já nevím, po 5 letech, takže. Nějaký jiný sporty nebo koníčky, než jsi začala teda v 7, protože to není úplně brzo. Dneska třeba už začíná jako dřív, tak bylo ještě něco předtím. Jo, gymnastika. Chodila jsem na gymnastiku, ale jenom rok, vlastně od 6 do 7 a
tam to nebylo úplně ideální, protože tam bylo spoustu jako ročníků u sebe a ty se věnovali spíš těm starším než těm mladším, takže mě to za to nenaučili nic. Mamka říká, že jsem se tam nenaučila ani kotou, takže mě radši odhlásila. Chtěl jsem se zeptat, jestli ti to něco dalo do těch základů, aspoň tu pohybový základ. Já si myslím, že možná to protahování, to si jako matně něco málo vybavuji, že jako jsme se tam hodně protahovali, ale jinak nevím. Já jsem měla docela štěstí tím, že jsem přestoupila na 33. základní školu, tak tam jsme měli spoustu tělocviků. Zároveň jsem mohla chodit i na tělocviky se sportovní třídou, jako klučičího fotbalu, takže jsem měla já, moje sportovní třída plus ještě ty tělocviky s klukama a zároveň potom jsem chodila na tréninky s klukama a pak ještě na tréninky s holkama, takže jako klidně, když se to sešlo, tak jsem měla, nevím, 6 hodin jako aktivního sportu. Takže... Měla jsi hned jasno teda po tom prvním tréninku nebo těch prvních trénincích, že teda to bude fotbal, že jako to zůstaneš? Ne, asi ne. Já si vybavuju, že mi říkali, a to si i vlastně vybavuju na začátku ty první zápasy a tréninky, tak když projížděl vlak, tak já jsem se zastavila, začala jsem koukat na vlak, dala jsem si ruce do kapes, tak to potom vždycky, no, nebo když jsem viděla tam babi s dědo, že se na mě chodili dívat, tak jsem spíš na ně koukala, nebo se s nima snažila bavit, než abych řešila jako ten míč, takže ty začátky úplně nebyly tak jako úplně ideální, ale postupem času, kdy jsem začala dávat gol, tak mě to strašně začalo bavit. A trénoval jsem děti taky od těch nejmenších let, a to je úplně normální, jako snažil jsem se hledat hřiště mimo letiště a podobně, protože to jako je to největší lákadlo. Tak, no. Takže to by moc dobře. No a to znamená, že jsi u kluku vydržela do těch starších žáků, jak je ta hranice, jako že se dá hrát s klukama, nebo jsi šla třeba už dřív mezi holky? Já jsem vlastně v těch 7 letech začala trénovat s holkama a od třetí třídy jsem, nebo vlastně od čtvrté třídy jsem přestoupila na tu 33. základní školu, takže to mi, já nevím, kolik bylo, 9-10 let. A od té doby jsem začala hrát s klukama a tam jsem vydržela až do mých 17 let, kdy pak bych musela jít do dorostu a to mi Viktorka zakázala, že by se mi mohlo něco stát, nebo Bůh ví, co v tom bylo, ale prostě mi to nedovolili. Tak v ten moment jsme se dohodli s rodinou, že je lepší, aby šla do Slávie, že mi to posune víc, než kdybych zůstala v Plzni. To bylo v 17 letech. A já to si šla sama do Prahy na internát. Bydlet a na internát. Jaký to bylo? Taková změna. No, vzhledem k tomu, že já jsem docela měla těžký přechod na střední školu, na gympl, kdy já jsem na základce se nemusela vůbec učit a měla jsem sami jedničky v pohodě a najednou jsem vodila na reprezentační sraz v prváku a dostala jsem hromadu pětek těsně předtím, než jsem vodila, protože byly první zkoušení, nikdo se v tu dobu neučil, ale vytáhli mě ze 3 předmětů a ty pětky jsem schytala já a pak jsem vodila na 14 dní. Takže ten začátek nebyl úplně ideální. A vlastně jsem se musela začít nějak učit a získávat lepší ty známky, což se mi nedařilo, dlouho to trvalo. A pak se to nějak zlomilo. Takže vlastně jsem v tom, když to byl třeťák, když jsem odcházela, tak v té době jsem se cítila jako docela dobře a říkala jsem si, jo, všechno bude v pohodě, ale vlastně najednou přišla změna a musela jsem se učit úplně sama, že jo, nechodila jsem na přednášky a tak, takže musela jsem si to i sama zařizovat, kdy budu mít tu zkoušku, od jakého předmětu, jaký den a tak, takže to bylo strašně najednou zařizování a bylo to těžký být sama vlastně celý den, teď všichni chodili do školy a já jsem byla na tom internátu, celý den jsem čekala, až bude večer od 6:30 trénink a vlastně mezi tím jsem se teoreticky měla učit, ale jako to se ti nechce se učit. Rozhodně ne fyzika, žádný takovýhle předměty, takže to bylo hodně těžký, já jsem to řešila, takže jsem chodila všude možně po různých tréninkách, zkoušela jsem teda i nějaký brigády a prostě jsem se chtěla nějak zabavit, ale spíš to vedlo k tomu, že jsem se docela přetrénovávala, takže pak jsem ve čtvrtáku zvolila jinou strategii, že jsem prostě spala v Plzni. Normálně jsem vstala ráno do školy a po škole jsem jela vlakem nebo autobusem do Prahy na trénink, ale jako to nebylo úplně tak ideální, protože jsem vstávala v 5:30 ráno a přijížděla jsem domů v 11:30 večer, takže jako každý den tohle nebylo taky jednoduché absolvovat. Bylo nějaký období třeba i tohle, kdy jsi říkala, stojí mi to za to, jako, nebo jsi vždycky měla úplně jasné? V tenhle moment mi to za to stálo, protože jsme vyhrávali vlastně hned tu první sezonu, jsme porazili Spartu po 9 letech, takže to vám zase dalo vlastně krev do žil a vy jste chtěli jenom hrát a
hráli jsme poprvé Champions League, hned jsme dostali Barcelonu, takže pak jsme jeli na Barcelonu. Já jsem v té době byla po druhý v životě u moře, takže já jsem si to užívala fakt jako docela dost. A v té škole se mi docela taky dařilo, takže všechno bylo v pohodě. Tam u mě nastal zlom potom, když jsem přešla na vejšku, tak to bylo docela náročné, protože vlastně to byla zase změna, že jsem byla v té Praze a chodila jsem do školy v Praze a tréninky jsme měli v Praze, ale zároveň jsme hráli tu Champions League a dostali jsme se až do čtvrtfinále, takže jsem hodně chyběla, plus tam do toho byla repre a bylo to hodně těžké to jako skloubit, protože vlastně ve finále během měsíce vy jste byla jenom jeden týden ve škole. Jasně. Takže to bylo hodně těžké. Ty učitele některý vám úplně nevycházejí vstříc, některý ano, ale některý ne, takže v ten moment jako jsem si říkala, tyjo, vlastně má to cenu, jako není třeba lepší se soustředit na ten fotbal a zkusit jít ven, jenže v té době nebyly žádní agenti, nebylo to úplně jednoduché se dostat ven, byť jsme hráli tu Champions League a měla jsem tam nějaký úspěchy, tak stejně to bylo hrozně těžké. Tak jsem se pak říkala, ok, asi bude vlastně lepší se soustředit na tu školu. A snažila jsem se jí dostudovat, ale vím, že taky to bylo hrozně těžké v tom, že nejenom, že jsme byli furt pryč, ale zároveň jsem někdy se chtěla dostat do zahraničí, což mě bylo jasný, že se nestane jen tak a budu muset na tom tvrdě pracovat, takže jsem měla spoustu jako individuálu a jiných tréninků navíc. Takže o to bylo to těžší to skloubit. No. Podcast Fotbal Praha. Rodiče vždycky byli jako nakloněný, jakože tyko, hele, fotbal, fandíme ti, dotáhni to co nejdál, anebo už tam byly i ty skepse, hele, ale ta škola prostě, jo, aby tě to uživilo, měj tu druhou kolej. No, jako na jednu stranu ano, na jednu stranu mi se snažili furt vštípit do hlavy, že potřebuji mít i tu školu, že samozřejmě v té době, když já jsem studovala, tak z nikdo nebral prachy za to, takže ani jsem neměla možnost jako dítě vidět někoho hrát venku v zahraničí, nevěděla jsem, jaký to je venku a tak, takže vlastně vy jste se snažili docílit něčeho, co jste nevěděli, jestli bude možné. Takže ta vidina toho, že se tím někdy budu živit, já jsem věděla, že to tak bude, ale vlastně na 100% jsem si nemohla být jistá. Takže proto bylo jasné, že potřebuji i tu školu, abych dělala něco i jiného. Zároveň úplně nejsem šikovný člověk na ruce, takže bylo jasné, že se potřebuji jako potom živit hlavou, než jako rukama. Takže z toho důvodu jsem šla na gympl a potom na vysokou školu. Ale jim to pak už tak nějak bylo jedno, nebo ve smyslu toho, že oni věděli, že jsem hodně svědomitá a že vím, že co chci a že si za tím půjdu, takže mi pak nechávali jako volné ruce a záleželo na mě, co si vyberu. Jaký obor jsi studovala na výšce? Já jsem na VŠE, jsem byla fakulta informatiky a statistiky a obor byl matematické metody v ekonomii. A to jsi úspěšně dokončila? Jsi inženýrka? Ano. A je teda vidina třeba, že bys tomu se věnovala jako mimo fotbal někdy? Jo, tak ono je to skvělý obor v tom, že máte hrozně široké rozmezí, hrozně moc oboru to obsahuje, kde můžete potom se uplatnit. A jeden z těch oborů je samozřejmě analytika, datová analytika, což teďka ve fotbale je hodně využíváno, takže si myslím, že tímhle směrem bych se když tak potom vydala. Takže ten fotbal by tě drželi po kariéře, myslíš, že to bude jako ten směr nebo sport minimálně určitě? Já si myslím, že ano, že za ty roky tím, že jsem byla i v tom mužském, i v ženském fotbale, tak mám docela dobrý rozhled a i že jsem byla v zahraničí, tak si myslím, že to můžu zužitkovat a vlastně všechny ty své myšlenky potom předat dál. Zahraničí, tam jsi se dostala, takže se ti ten cen splnil, tak kdy to přišlo vůbec jako první nějaká zmínka nebo kdo ti jako řekl, že by to mohlo jít a kdo se ti ozval s tím? No, já jsem to musela vzít do svých rukou, protože v té době, jak jsem říkala, ty agenti vůbec nebyly, takže já jsem si sehnala e-maily na kluby a rozesílala jsem životopisy, kdo se ozve. Spousta klubů se mi ozvalo, ale všichni mi řekli, že mi samozřejmě nezaplatí a musela bych u toho navíc pracovat, což v té době jsem absolutně jenom měla anglicky. Bylo mi, že 19-20 let, takže představa toho, že půjdu někam do zahraničí a budeš tam hrát fotbal a zároveň pracovat, tak to jsem se nedokázala představit. Takže jsem čekala dál a pak se z ničeho nic ozvala Chelsea. V ten moment, těsně předtím, já už jsem jako si říkala, že už to nikdy nevyjde, že asi za chvíli skončím s fotbalem, ale zrovna se ozvala ta Chelsea, takže můj nejoblíbenější klub, takže to bylo takový znamení, že říkám, ok, budu v tom pokračovat. Bohužel Slavia mi v tu dobu nepustila, takže jsem musela, prostě jsem dál dohrávala ve Slavii a čekala jsem, až mi vyprší smlouva.
Samozřejmě ta Chelsea na vás nebude čekat jako pořád. Koupili si spoustu dalších hráček, byl tam rekordní přestup Pernille Harder, která byla nejlepší v Evropě, takže de facto tu moji pozici mi sebrala, takže bylo jasný, že tam v tu dobu nepůjdu. Ale dostala jsem nabídku z West Hamu velmi dobrou, takže jsem věděla, že trenér bude za mnou stát, takže jsem přestoupila do West Hamu. A to přišlo taky jako díky tomu, že jsem psala teda West Ham? Nebo? West Ham, ty jsem získala díky potom, už jsem dostala se do agentury Sport Invest a přes vlastně tu agenturu potom se napojili, přes tu dobu tam byl Mikloško, Luděk Mikloško, to velká legenda West Hamu, tak jasně. Přes něho jsme se dostali na West Ham. Sport Invest tě oslovil, jako jestli nechceš trávit pod jejich křídlama. Přesně tak, dostala jsem se pod ně jako první ženská a myslím si, že jsem byla jako první česká fotbalistka, co měla agenturu. Jak jsi na to reagoval? Tě normálně zavolali teda, že by tě chtěli na kafe někam zajít? No já jsem tam měla trošku známý, takže jsem jako se tam jako nějak procpala, ale vlastně bylo to tak, že oni byli ochotní mi pomoci a teďka už mají vlastní jakoby sekci ženský fotbal, takže už se to vyvinulo dál. Takže v tomhle si taková průkopnice, jakože si pomohla dalším holkám. A když jsi obepisovala ty kluby, tak to si opravdu poslala nějaký jako CVčko, vyloženě jako PDFko prostě. Přesně jako... tak, že bych moc ráda, je to můj sen, hrát v zahraničí, jestli by mi nevzali na zkoušku. Nějaký videa chtěli vidět nebo něco? Když jsem si právě sestříhávala videa z těch zápasů, tak mi taky zabralo dost času. Jako pak si uvědomíte, kolik ty agenti musí strávit nad tím, než jako někam dohodí nějakou hráčku, ale jako já jsem na druhou stranu jako měla za sebou spoustu těch úspěchů, ale stejně to bylo docela těžký. No, jakou roli třeba hrál ten gol s tím Bayernem Mnichov, protože ten byl v tom čtvrtfinále Ligy mistrů, byl vyhlášený, nebo byl jestli top golama vlastně v té Lize mistrů, tak tohle třeba může pomoct takhle jeden gol? Jako? No, ne, tak ty nabídky už jsem měla předtím, vlastně dva roky předtím, takže to spíš byla jenom taková třešnička na dortu za to, že vlastně nevadí, že jsem zůstala ve Slávě, že stejně jsem tam měla nějaký úspěch a to, že jsme vůbec mohli hrát o postup do semifinále, jako to a hlavně jsme hráli, pro mě furt je nejlepší, největší zážitek to, že jsme hráli před 8000 diváky v Edenu a dokázali jsme uhrát tu remízu s Bayernem, na to nikdy nezapomenu. Byl to pro mě jeden z nejúspěšnějších dnů. A je to takový gol třeba, který ti pak připomenou, že když pak jsi v tom West Hamu, řeknou, jo, asi pamatuju tenhle gol. Ne, byl, vůbec. Ve West Hamu, to... nebo v Anglii, celkově v cizině Češím, je to jedno, co vy máte za sebou. Tam jako to, že jsem byla i v Chelsea jedna z nejzkušenějších hráček v rámci Champions League, tak to nikoho nezajímá. Jako. Tam prostě vy musíte znova ukázat, kdo jste, co umíte a naopak ještě to máte mnohem složitější. Jak jsi říkala, měla jsi smlouvu ve Slávy, byla nabídka z Chelsea, tak asi teda předpokládám, že za tebe nebyli ochotní dát tolik peněz, kolik chtěla Slávy, proto ti nutili fouzovka dodělat tu smlouvu, nebo v čem byl ten hlavní háček? Ne, tě potřebovali. No, pro ně jsem byla jedna z hlavních hráček a prostě mi nechtěli jako o mě přijít. Jaký to bylo? Jako dupla si střeba, jako snažila si zdupnout, jako mluvit o tom s tím vedením, nebo jak, že to bylo docela těžký asi pro tebe, ne? Sněla si o tom a vlastně teď v tom snu trošku stáli. Bylo to těžký, ale zároveň já jsem Slávy měla jako domov, takže a ještě jsem nedostudovala, takže samozřejmě jako v tom furt hráli jako role dobrý. Je to hodně složité, ale jako ty víš, že neumíš anglicky, jsi hodně mladá, nemáš dostudováno, co když tam půjdeš, zraníš se a pak vlastně nebudeš mít ani školu a ani ten fotbal. Takže na druhou stranu prostě jsem to vzala tak, jak to je a jako můj přístup se nezměnil ke Slávy, nezměnil se k fotbalu a dál jsem se snažila na sobě pracovat. Na druhou stranu jsem věděla, že ten zájem o mě je i z jiných klubů, z jiných lig, tak jsem si říkala, ok, tak budu na sobě pracovat dál, budu se snažit učit tu angličtinu, že vím, že budu chtít zrovna jít tam, protože v té době byla první profesionální liga, takže bylo jasné, jakým směrem se vydám a jenom jsem se postupně aspoň mohla na to připravovat. Podcast Fotbal Praha. Když se vrátím k tomu směru, když jsi šla z Plzně do Slávy, tak bylo jasný, že to bude Slávě, nebo jako, že tam byla ta rivalita Sparta Slávě, co rozhodlo?
No, rozhodlo to, že už vlastně ve 13 letech mě Slávě oslovila, že začínají dělat žákovský týmy a že by mě chtěli do Slávě, jenže v tu dobu, když jsem trénovala za kluky, tak bylo jasné, že jako není nic lepšího, než trénovat s klukama a hlavně hrát a věděla. Už v té době v těch 13 letech o mě měl zájem i Ačko Viktorky Plzeň, takže bylo jasné, že tam budu mít jako možnost hrát potom za Ačko. Takže všechno jako nasvědčovalo tomu, že ještě zůstanu. A pak právě, když jsem se jako rozhodovala, tak i moje rodina spíš fandí Slávy než Spartě a tím, že právě o mě projevili zájem jako první a i celkově se snažili se mnou furt držet v kontaktu, tak to rozhodlo. Nakonec teda si skončila ve West Hamu, už jsi to zmiňovala, tak pamatuješ si ten den, jako když jsi tam letěla poprvé, jako jaký to bylo, protože to bylo to splněné toho snu. No, pamatuju, protože to bylo v době covidu, takže to nebylo úplně ideální. Takže jsem přiletěla vlastně ani ne týden předtím, tak jsem ani nevěděla, kde budu bydlet, protože žádný agentury nefungovaly. S rouškou. Přesně tak, no ale vlastně se vám nikdo neozývají, takže já jsem se nemohla zařídit byt. Až ten týden, těsně fakt týden před odletem, kdy už jsem měla jako koupený letenky a všechno, tak se mi ozvali jeden ten majitel bytu a že je teda jako v pohodě, poslal mi jenom video, jak říkám, no tak stejně jinou možnost nemám, tak do toho jdu. A teď jsem tam přijela a vlastně ono to bylo strašně daleko od civilizace de facto, to bylo, všude byla louka, lesy a tam najednou byly 3-4 baráky napojený na sebe a to bylo všechno. A teď tam ani nebyl chodník, nic, třeba jako základní věci, jako že tam nebyl odpadkový koš, nebo jako popelnice tam nebyla. To ti nezařizoval klub, to jsi jako řešila to sama? To sama, no. Tam si to řeší sama. Pokud ty nechceš být jako by v bytě se spoluhráčkama od klubu, tak si to musíš zařídit sám, přesně. Což já, když mám pejska, tak jsem, to byla jasná volba, že musím si najít sama bydlení. No, takže jsem vlastně přijela a zjišťovala jsem, že právě nemá popelnice, a není tam internet, nebyl tam signál vůbec na volání v tom bytě, takže... Co první noc byla zajímavá? Byla zajímavá, hlavně jsem musela být v karanténě 14 dní. No, jo, vlastně. A teď jsem si nemohla objednat jídlo, protože jsem neměla telefon. A přes když nemáš anglickou aplikaci, tak ti nemůžou doručit jako jídlo. A hlavně nemáš anglický telefon. Za další jsem furt ještě neměla ani anglickou kartu, že jo, anglický účet bankovní, takže to bylo další věc. No a když jsem pak na tajňáka jako odešla, abych si zařídila hlavně jako ten telefon, abych si mohla objednat to jídlo, tak právě byl problém, že nemám ten účet anglický. No a když jsem zašla do krámu, že potřebuji anglický účet bankovní, tak oni řekli, no ale kde máš telefon a adresu, trvalo, což všechno tohle jsem ještě neměla jako zařízení, takže to bylo takové jako kruh, ze kterého nešlo ven a pak mi jako klub pomohl a dělali mi ten anglický bankovní účet, pak jsem mohla jít na ten telefon, tak jsem získala telefon a vlastně do té doby jsem si musela objednávat jídlo na telefon přes agenturu. Chtěl jsem tady, jestli si byla hladu přiby. Nebyla jsem o hladu, ale bylo to vtipný, že jsem právě přes tu agenturu, tak oni měli lidi i v Anglii, a tak jsem si jakoby tam zadávala to jeho číslo a on mi vždycky jakože ho napsal, že už tam to jídlo jako dorazí nebo to, no ale samozřejmě to byl holobit, takže jsem si objednala nábytek v IKE a teď jsem tam zadala jako jeho číslo a to, no a dodací lhůta byla 14 dní, takže 14 dní jsem neměla postel, skříně nic a čekala jsem prostě až jako... Jsi spala teda? Já jsem si koupila tu nafukovací postel, to jsem byla jako... No, prostě jsem to očekávala, takže jsem dopředu už tam jako jela s tím, že to ono. A vlastně já jsem ani neletěla, mi to nedošlo, já jsem jela autem, spacekem, abych se tam mohla ho dopravit sebou rovnou. Ty jsi to měla na druhé straně jako volant, jo? No, svůj, prostě z Česka, no. Takže ano, všechno bylo na druhé straně, to jsem jako očekávala, jaký to bude. Vlastně poprvé jsem jela trajektem, tak to bylo taky zajímavý. A takže právě jsem si přivezla z Česka tu nafukovací postel, jsem měla v autě, takže to na čem spát jsem měla, na čem. A měla jsem vlastně polovina auta zabíral pes a druhá polovina auta zabíral nádobí, který jsem si přivezla.
Takže to jsem jako měla sebou, ale teď jsem, jako jsem už jako čekala na tu postel a to a furt nic a najednou mi přišel e-mail, že teda to nikdo nevyzvednul, takže to odvezou pryč a daj mi jako vědět, kdy příště to přivezou, tak mu volám, jako co se stalo a ono, já jsem myslela, že to je moje, tak jsem jim řekl, že už mi to přišlo a tě jdou pryč, že si jako neuvědomil, že jsem si něco objednávala, takže vlastně jsem čekala na postel skoro měsíc. A tak to je na tu angličtinu dobrá škola, ne? No to bylo právě to šílený, že samozřejmě všechno tohle jsem musela řešit přes telefon a absolutně do toho telefonu kvart jsem jim nerozuměla a na většině těchto společností dělají lidi třeba ze Skotska nebo z Irska, takže těm vůbec nerozumíte. Takže jako, a další věc je, že je furt hrozná ochrana osobních údajů, takže vy si furt musíte dávat různý piny a furt se to nějak ověřuje a teď si musíte pamatovat spoustu věcí, takže třeba 10 minut, než jenom se ověříte. A teď byl ještě ten covid, takže všichni byli takový jako jiný, jako že zatálejší. No, no, nebylo to úplně jako ideální vstup a vlastně to bylo hrozně dlouhý, no, těch 14 dní, než jsem potom mohla přijít do tréninkového centra a něco si zatrénovat, což další věc, my jsme nesměli být pospolu, takže vlastně my jsme chodili po skupinkách po 5-6 lidech do vlastně haly, kde jsme se převlíkali a pak jsme šli ven na hřiště, tam jsme chvíli byli a zase jenom po skupinkách a zpátky jsme šli do haly a hned domů, takže já jsem neměla ani moc možnost se bavit s holkama, nějak vůbec s nima trávit čas, takže to všechno bylo... Byla jsi v nějaký skupině s nima na WhatsAppu nebo někde, nebo jako jste komunikovali, to bylo jediný, jo? No, já ani moc s nima nekomunikovala, takže jako celkově ten první rok byl hrozně těžký a de facto jsem se ani stejně moc nenaučila. Zápasy jste mohli hned hrát, nebo to bylo nějaký období bez zápasů? Jako? Hráli jsme, ale začal jsem možná trošku později. To teď si úplně nevybavuju, ale rozhodně nechodili vůbec diváci celou první sezónu, takže vlastně to jedna z věcí, proč jsem chtěla jít do zahraničí, bylo i kvůli divákům, ale to nebylo, no, takže a pak jsem, bylo to hrozně těžký, protože po, vlastně já jsem odjela po prvním zápase, jsme hráli s Arsenálem a kapitánka naše se nechala vyloučit v 10. minutě, prohrávali jsme 3-1, a trenér vyměnil celý střed zálohy, že tam dal radši obránkyně, ať to jako nějak zabetunem, takže jsem šla o poločase dolů, odjela jsem na repre a tam jsem se zranila. Takže jsem přijela, zranila jsem se, byla jsem měsíc pryč, pak jsem se po jednom zápase vrátila, nebo jako odehrála jsem jeden zápas a trenér skončil, ten, co se mi tam přivedl. Kvůli výsledkům, jo? Protože to nebylo úplně ideální. Takže... Sám prostě skončil z ničeho nic, což pro mě byl hrozný zásah, protože to byl jediný de facto člověk, který jsem tam znala a za kým jsem tam šla. A přišel, napřed to přebral asistent, který řekl, že bude dávat jako jenom šance Angličankám, takže to jako, jsem... Takhle, no, bez důvodu, jako no, prostě z ničeho nic. Takže jsem jeden zápas nehrála a pak byla naštěstí pauza. A v té pauze byl jako vyhlášený, že jo, zákaz všeho. Takže bylo chvíli klid a potom po té karanténě, vlastně lockdownu, tak přišel nový trenér a ten 14 dní taky vůbec mi nedával šanci, vlastně jsem byla jenom jako paňák. A po 14 dnech jsem mu řekla, že můžu hrát kdekoliv, je mi to jedno, ať mi prostě někde dá šanci. No, tak pak mi dal šanci na halfbackovi, který jsem v životě nehrála, ještě na levo, ale... Nějak jsem se proto... Asi za ním jako sama prostě... Jako, ne, on už... nám dal možnost, že každá hráčka mohla přijít a jako si s ním popovídat 10 minut. No. A už jsi byla dobrá v angličtině v tomhle, jestli jsi to jako dala? No, ani moc ne, ale jako to, že prostě chci hrát, je mi jedno kde a rozhodně na to mám a že mu to ukážu, tak to jsem byla schopná říct, ale pak jsem to musela ukázat i na tom hřišti. No a nějak to teda šlo jako nahoru, pak jsi šla do Chelsea, nebo jak to pokračovalo? No pak to pokračovalo, takže on mi dal vlastně hned v dalším tréninku mi dal šanci a měla jsem jít jako obránkyně proti Rachel Daly, což před dvěma lety vyhrála nejlepší střelkyni ligy a dlouhodobá samozřejmě hráčka národního týmu, takže mi dal jako 10 míčů, kolikrát mi přejde a nepřišla mi ani jednou a tím jako mi dával další a další trénink šanci, nebylo to teda úplně jednoduchý, docela byla na mě zasedla. To je docela dobrá škola, jako no. Takový test, jo. No, jako buď a nebo, no, a prostě kdybych to nedala, tak bych si tam asi nekopla a asi bych šla s brekem domů, nevím. Jako, rozhodně jsem... o tom psychologickém přístupu, že no, to je docela drsný, jako no, máš, jako... jo, jako
jako rozhodně tím, jak těch prvních 14 dní mi nedával šanci, tak jako jsem chodila samozřejmě s brekem domů, že jako vím, že jsem lepší, ale bohužel jako nedostávám tu šanci, že asi teda pojedu domů, že to nemá cenu. Ale tak samozřejmě byla jsem zvyklá dát spoustu gólů, byla jsem vždycky jedna z hlavních hráček, takže to nebylo úplně jednoduché. Ale postupem času, když za sebe menší jednu chybu, jednu špatnou přihrávku, tak jsem dostávala jako CRS, tak ale na to už jsem jako delší dobu zvyklá, takže v pohodě. A postupem času vlastně jsem se vybojovala do jedné z základních hráček. Dávala jsem góly, vlastně na tom halfbacku jsem byla potom nejlepší střelec na konci sezóny celého týmu. Ze všech těch soutěží, v každé soutěži jsem dala gól, takže z té pozice to bylo hodně dobrý, no ale zranila jsem se, přetrhla jsem si všechny vazy v kotníku na konci sezóny. Při nějakým zákroku, jo? No, ve výskoku protihráčka do mě strčila a pak na mě spadla a já měla pod sebou ten kotník tak, jak na mě spadla, tak jasně, to všechno přetrhalo, tak z toho byl trenér úplně jako cává izlu. Ale bylo sezení na konci sezóny, že se mnou rozhodně počítají, že jsem jim jako ukázala, že mám jako velký potenciál. No, takže celou, vlastně celý léto neměla jsem vůbec pauzu, šla jsem na operaci, pak jsem dostala do toho zánět, šla jsem na druhou operaci a vlastně celý léto jsem makala, abych se dostala zpátky. Stihla jsem to vlastně do od třetího kola, což docela byl velký úspěch. No a vlastně jsem patřila, nebo jsem byla nejlepším halfbackem nebo celkově i krajním hráčem v té lize. Měla jsem nejvíc asistencí, nejvíc centrů, nejvíc vyhraných míčů, získaných balónů a tak ve všech těch statistikách. No a v zimě se mi ozval Chelsea, že mi chtějí. Podcast Fotbal Praha. Tak byl to můj nejoblíbenější tým a samozřejmě nejlepší, jako byly tam nejlepší hráčky, takže jako ta možnost vůbec se s nima porovnávat na tréninku, vědět vůbec, jaký oni mají to zázemí, když si věděla, kde je West Ham a kde teda by měla být ta Chelsea, když je jasně jeden z nejlepších týmů, tak to všechno jako pro to hrálo a jako já jsem se nerozmýšlela, když jsem věděla, že mám tu nabídku, tak prostě, že tam půjdu za každou cenu a byť jako West Ham dával dobrý nabídky, rozhodně mi tam chtěla jako udržet, ale já jsem řekla, vlastně tohle je jako šance, kterou já bych si neodpustila, kdybych ji nevyužila. Ale vlastně takže v první sezóně my jsme se zachránili tak a v druhé sezóně jsme skončili na páté nebo šesté místě, teď nevím, ale je to historicky nejlepší umístění, co kdy West Ham měl. Takže dlouhodobu jsme bojovali minimálně o to páté místo a i tak jako dokázali jsme porazit Manchester City. Takže jako měli jsme tam i docela dobrý zápasy a i s tou Chelsea jsme hráli dost vyrovnaně, ale vždycky tomu něco trošku chybělo jako na to úplně špičku, ale jako rozhodně to byl hodně silný tým, jako nejezdilo se k nám jako jasně Chelsea vyhrávat. To už si měla bez covidu, teda to už si zažila? To už jsem se zažila bez covidu, to už bylo dobrý, ale vlastně po dvou měsících de facto, my jsme neměli žádnou přípravu, nebo měli jsme týden, ale bez hráček, protože všechny byly na mistrovství Evropy, kdy zrovna vyhrála, že jo, Anglie, mistrovství Evropy, takže to i slavili. A spousta i v Americe měli nějaký mistrovství. Takže tam vlastně byly jenom hráčky z Austrálie a Angličanky, které se nedostaly do nominace. A vlastně jsme trénovali v 6-7 lidech, takže skoro žádná příprava, vodili že jsme. Když jsi začínal ve West Hamu, ve skupinkách po pěti, tak tady no, vás bylo. No, to bylo stejný, přesně tak. Přesně tak. A vlastně po té příprave jsme odjeli jako na přípravný kemp do Ameriky, tam jsme se hráli 3 zápasy a odjeli jsme domů a začala sezóna. A vlastně po necelý, no prostě po dvou měsících se mě ozvalo koleno, přestala jsem, jako nemohla jsem trénovat, protože mi oteklo a nemohla jsem ani chodit, takže jsem šla pryč z tréninku, tak pak jsem se pomalu vracela, ale zase to nebylo dobrý, jak jsem zase šla pryč a pak jsem dostala anginu. A po té angině bylo, pak jsem je ještě znova vrátila, protože jsem uspěchala, takže jsem pak jako fakt byla 14 dní mimo kvůli angině. A vlastně ani po té angině to koleno se nezlepšilo, takže jsem šla na operaci. Takže de facto já jsem tam stejně jenom otrénovala necelý 2 měsíce, takže to nebylo úplně jako... Za celou dobu teda, jako jo.
A pak teda už přišla teda změna se vrátit do Slávy. No, pak v létě vlastně ještě se spekuluje, jestli bych někam nepřestoupila, ale to koleno nebo ideální, všichni mi doporučovali další operaci, ale jako já nepůjdu během 3 let na 4 operace. Tak jsem to zkusila alternativně, což jsem půl roku se léčila, pak ale v Česku, protože jsem potřebovala fakt z toho jako ven vyčistit si hlavu. To je teda meniskus, vazy nebo... V koleni byl meniskus a chrupavka. A teď je to jak teda na tom? No, na to, že mi říkali doktoři, že už třeba možná ani nebudu vůbec hrát, tak jako dobrý. Jako po tom všem jsem se rozhodla, že zkusím to hostování ve Slavii, abych se nějak rozhrál, abych věděla, na čem jsem, jestli budu schopná hrát. Teď jsi na hostování ve Slavii. Ne, to už, jsem už byla tu minulý půl rok. Jasně, teď už teda na to. No a vlastně to ani za ten půl rok já jsem neotrénovala díl jak 14 dní. Já jsem furt byla nemocná, nebo jsem měla problémy se svalem, měla jsem trhlinu ve svalu, nebo zase s palcem problémy, takže vlastně za ten půl rok já jsem fakt jako, nevím, odehrála jsem kolik 6 utkání a z toho jsem neotrénovala díl jak 14 dní. No jak to bere hlava jako tvoje teda? Jako no hrozně, samozřejmě, jak jsem ti tady popisala na začátku, tě já furt trénovala. Teď jsem měla prostě 3-4 tréninky denně a najednou prostě se nemohla, najednou to, se to táhne už prostě třetím rokem. Je tam nějaká příčina teda, jestli to byla nějaká přetrénovanost nebo něco? Já si furt stojím za tím, že to je ten covid debilní. Protože najednou z ničeho nic, prostě celý život funguje a vypadla jsem, že ho na půl roku nikdo nic nesměl dělat. A najednou, než jsem se do toho dostala, změnila jsem prostředí, všechno bylo těžší, dojíždění, protože tam ten byt nejenom, že byl jako na samotě, ale stejně jsem musela dojíždět skoro hodinu na tréninky. Takže to nebylo taky ideální, no. A prostě se to stalo. Další, jako všechno to byly souboje, no. Jako až teďka tady ve Slávii to stehno, ten sval, tak do té doby to všechno bylo soubojový a prostě s tím člověk nic moc jako neudělá. Já si myslím, že jsem byla jako fyzicky velmi dobře připravená, ale jako ty souboje, vy tam musíte postupovat mnohem víc, než je to tady v té české lize, proto možná i jako jsem schopná tu českou ligu rozhodně odehrát. Podcast Fotbal Praha. Když se teda vracela, tak už se vracela opravdu jiná, jako Katka Svitková, jako z té Anglie, bylo to i lidsky, jako jsi se posunula. Posunula jsem se hodně, ale zároveň samozřejmě jsem trošku zlomená v tom, že to nevyšlo úplně až tak, jak jsem chtěla být, jako spoustu věcí jsem si tam splnila a jako to, že vůbec po tom všem, co se mi házelo ty klacky pod nohy, že vůbec jako se dostanu do Chelsea, jsem jako ani nečekala, ale zároveň furt jako by mám chuť něco dokázat, furt tady je spousta dalších výzev, ať už z reprezentací nebo se Slaví, takže jako. Zahraniční výzva teda jako ještě v hlavě někde je jako vzadu? No je tam vzadu, ale už spíš se soustředím na to, aby vůbec to tělo to vydrželo. Jasně. Jako chci hrát, to je to hlavní, ten fotbal mi baví a chci, abych byla na hřišti a ne furt byla mimo. Co chybí české reprezentaci teda žen, aby se dostali na velký turnaj? Asi možná odpovídáš často, tak už to máš připravený, ale... No, připravený nemám. Ne, tam vždycky chybí něco. Ať už je to, že nejsme důrazní, nedáváme góly, když máme šance, nebo dostáváme hloupé góly. A nebo to chybí nám, že nám chybí spousta hráček zraněných, protože přece jenom jako vy nemáte úplně tak široký kádr, takže pokud vám 3-4 vypadnou, tak je to znát potom. Mužský reprezentace se kritizuje, že hrajou hráči, kteří hrajou v dobrých klubech, ale nehrajou tam. Jsou jenom v těch klubech. Jak je to třeba u ženské reprezentace, která je asi složená hlavně ze Sparty, ze Slavy, předpokládám, z těch, co hrajou? No jako těžko říct, protože já když jsem, že na začátku té štace v Chelsea, tak jsem, ona trenérka moc úplně nedává, Emma Hayes v té době byla v Chelsea, tak nedávala šanci novým hráčkám, takže tam vlastně jsme se jako točili a úplně tolik jsem neměla odehrán, tak jak jsem byla zvyklá, že za Vezdem se hrál všechny zápasy, tak jsem hlavně převážně jenom trénovala a vlastně za ty 2 měsíce tím, že okolo sebe máte ty nejlepší hráčky, co můžete mít, tak já se cítila dobře, jako já paradoxně, já už nevím tu statistiku, ale jako za poslední 3 zápasy jsem měla, já nevím, 4-5 gólů, 3 asistence, jo. Takže jako opravdu jsem byla... A ten rozdíl asi extrémní, ne? Mezi českou a anglickou ligou jako žen, jako, no, že to se ani v chlapský fotbal nedá možná skoro porovnávat. Jako já jsem se cítila skvěle, jako já když jsem se vrátila potom na reprezentaci, tak jsem se cítila, že opravdu jsem mnohem rychlejší, mnohem důraznější, techničtější, všechno, ale prostě to nevydrželo to zdraví, no.
A myslíš teda, že se na nějaký turnaj podíváš s reprezentací v nejbližších letech? No tak teďka máme to Euro, takže máme to ve svých rukou, byť samozřejmě je to strašně těžký se tam dostat, protože Portugalsko je velmi silný soupeř a ještě předtím máme Bělorusko, takže musíme porazit oba dva týmy a nebo je to jednoduchý. Kdyby si to hrál spíš na jeden zápas, tak je to mnohem jednodušší, takhle jako to musíte potvrdit a bude to těžký, no bude hodně záležet, kolik hráček bude k dispozici, jak to trenér postaví a jestli si to prostě sedne, nesedne. Jsem tohle téma chtěl otevřít až na závěr, což možná už se k tomu dostáváme, ale možná i tím, jak jsi byl hodně zraněná, přišla ta nabídka od České televize na to komentování, tak jak tohle třeba vůbec přišlo, od koho? No ono, to nebylo úplně tím, že jsem byla zraněná, nebo jako to první, protože já jsem vlastně byla na mistrovství světa chlapů. Byl to zápas Amerika-Anglie, tak mě pozvala Česká televize do studia, což vlastně bylo úplně poprvé, kdy byla ženská ve studiu na mužském fotbale. A ty jsi byla nadšená? Nebo nebyla jsem nadšená, ano, protože za mě jako pořád si stojím za tím, že nevidím důvod, proč by ty ženský nemohly být no, takhle v těch studiích. Tak to jako ti asi ani v tu chvíli nenapadlo, ne? Jako jestli to jako genderově, jako prostě si to chtěla dělat. Ne, napadlo mi to, protože právě v Anglii jsem viděla, že to je úplně normální. Dělali, no, a v tom Česku to nebylo doposud, takže jsem to brala jako velkou poctu, že konečně bude moc být ženská v tom mužském fotbale. A jako byla jsem samozřejmě strašně nervózní, protože jsem říkala, tak a teďka to nesmím zvorat, aby byla ta šance, že jsem ještě někdy pozvu nebo si pozvu nějakou jinou holku. Ale bylo mi jasný, že pokud tam budu jako nebudu mluvit nebo budu mluvit nesmysly nebo něco prostě, tak vím, že už ta šance třeba nemusí přijít dlouhou dobu. A v tom studiu byl právě se mnou Karel Herring. A jemu se to hrozně líbilo, jak jsem tam přišla připravená a co jsem tam říkala, tak mě potom pozval k ním na Kanál Plus do Premier League, bylo to Premier Club a to se jim taky líbilo. A vlastně v ten moment, kdy já jsem se vrátila do Česka zraněná, tak mi dávali příležitosti, víc mi vzvali a dávali mi příležitosti i do toho matchtimeu, takže do toho přímého přenosu toho zápasu a celkově mi dávali víc prostoru, no a potom se ozvala Česká televize, že mi vidí, že to jako funguje no, tam to na tom kanálu Plus. A i ta Premier League ti taky otevřela asi teda dveře no, v tomhle. Rozhodně, no, rozhodně, jako oni mi to sami řekli, že je vidět, že teda jako tomu rozumím a že mi dávají tu příležitost a že se to vyplácí, takže v tomhle s tom chtějí být jakoby pokrokový, ale zároveň vidí, že to jinde funguje. Když jsi přišla teda na to úplně první, tak jak ses připravovala? Někdo ti jako radil, někomu si volal, ale jak se na to mám vlastně připravit? Jako připravovala, tak sleduju, že fotbal celý svůj život, takže jako vím, co tam má být a nemá být. Zároveň hlavně v Anglii si myslím, že jsou na tom ještě někde jinde, než je tomu v České republice, takže jsem si dávala příklad to, co říkají, co probírají v Anglii. A snažila jsem se na to nějak připravit, zároveň jsem měla kamaráda, který mi s tím i taky trošku pomohl, že jsem se totiž bála, říkám, na co když se zeptají na tohle a na tohle a na tohle a když já nebudu vědět, tak mi jenom trošku jako pomáhal, jako uklidňoval mě a dával mi ty informace okolo, které jsem úplně ještě neměla zažitý, protože já jsem nikdy na to nekoukala tím stylem, že bych si vyhledala ty informace. Já jsem prostě si sedla k televizi, poslouchala jsem, co mi říkají ty experti a zároveň jsem se koukala na fotbal. Ale že bych si vyhledávala nějaký statistiky nebo nějaký souvislosti, kdo kde kam přestoupil, to jsem úplně nebyla ten člověk, že bych to vnímala a držela to v hlavě. A to jsem neměla ani čas. A když bylo to mistrovství Evropy, tak tam už asi předpokládám i ty hlavní komentátoři mají přesně ten seznam těch informací, tak tam už si třeba něčeho takového no, čerpala. No ani úplně ne, jako dostali jsme samozřejmě možnosti na stránky UEFA, ale ostatní, jako to jsem se všechno hledala sama, takže právě ta příprava je na tom to nejtěžší, nebo to vám sežene nejvíc času a záleží jenom na vás, kolik vy tomu obětujete a co vy si hledáte, s čím vy přijdete do toho studia. Že jestli člověk ten zápas vůbec, jako nebo fakt vnímá jako tu moderátorskou stránku. No, jako záleží, protože jsou zápasy, kdy vlastně vy musíte hledat vůbec něco, co budete pak říkat o tom poločase. Zároveň někdy jsou zápasy, kdy se kocháte tím fotbalem a naopak si říkáte, tyjo, vlastně budu muset něco říkat a vlastně si úplně tolik teda neužijete ten fotbal, ale zároveň
asi víc do detailu sleduji teďka ten fotbal, že třeba se zaměřuji, co vlastně kde nefunguje, nebo co kde funguje, kdo hraje dobře, kdo nehraje dobře, kdo je ten hlavní hráč, což předtím jsem toho sleduji jako v globálu, jakože jsem se koukala třeba na tu Chelsea a jako jasně věděl jste, že Hazard je jako jejich nejlepší hráč, ale nesledovala jsem, jo, ale Hazard vlastně vytváří i ty prostory a zároveň i dělá ty šance a zároveň dává góly, tak takhle úplně jsem to nesledovala. Protože přece to bylo hodně sledovaný, tak stane se ti, že něco řekneš a pak si říkáš v hlavě, tyjo, tohle byl blbý, to mi někdo určitě jako připomene potom, jakože to máš potom ještě v hlavě chvíli. No, tak já se ten Kanál Plus mi vlastně od začátku té spolupráce naší dovoloval být i s nima v kanceláři a vlastně se od nich učit, jak to vůbec všechno vzniká, než to potom jde do televize a samozřejmě poslouchám jejich názory a všechno, takže i zároveň tam mám mentora, který se mě snaží vést a zlepšovat, ať už v té mluvě, nebo ve slovní zásobě, nebo celkově v tom projevu jakýmkoliv, takže v tom moment, jakmile vím, že mám nedostatky, samozřejmě já jsem nikdy neřešila, jestli mluvím spisovně nebo ne, jako nepotřebovala jsem to. Tak v ten moment najednou si uvědomíte, a jo, teď už je potřeba, takže vím hned okamžitě, jakmile řeknu nějaký nespisovní slovo nebo špatný slovosled, tak vím, že jsem to udělala špatně, ale prostě je to asi o zvyku a o opakování, který jako samozřejmě budu nabírat se zkušenostmi a s tím, když to budu dělat víc a víc. No, přišli jsme teda odboru analytičku a nebude s tebe teda spíš moderátorka do budoucna, komentátorka. No, já si myslím, že by to mohlo být i obojí, že jsem člověk, který neumí mít moc jenom jednu práci a jsem hodně aktivní člověk, takže uvidíme, jo, asi možná se pak jako ustálím v něčem, ale nechávám tomu otevřený dveře všemu, co přijde a uvidíme. Nevím, ani absolutně nemám tušení, jak dlouho budu hrát fotbal, těžko říct, takže jsem chtěl říct na závěr, popřát ti, aby tady ty problémy s prací a s nějakým profesním životem mimo fotbal byly co nejdál, aby si vydržela na hřišti, aby si byla zdravá, děkuji, aby si třeba ještě splnila sen nejenom s Eurem nebo s mistrovstvím světa z reprezentací, ale i nějakým zahraničním angažma. Děkuji moc. A děkuji, že jsi přišla. Já děkuji za pozvání, bylo to fajn. Podcast Fotbal Praha.